Takže dneska druhý díl modelování hradu v programu Cinema 4D. V minulém díle jsme si ukazovali základní nějaký polygonální tvar a v dnešním díle v tom budeme pokračovat s tím, že si ukážeme, jednak zase budeme pokračovat trošku jakoby v práci na tom jednom hmotovém modelu a za druhý si ukážeme nějaký další věci, jako už něco pomocí klonru a podobně. Jednou z věcí, kterou si ukážeme, bude, jak udělat nahoře cimbuří, a to jednak pomocí nějakého ručního vytažení tady z tohoto polygonálního tvaru. A druhým způsobem bude takový jako poloautomatizovaný princip modelace pomocí klonru a MoGrafu. Tak tady první, co si uděláme, nebo co si ukážeme, bude tady v této části, jakoby vzadu od té brány, že si ukážeme, uděláme si tam takovou nějakou zeď a do ní si prořízneme jakoby otvor, na čemž si ukážeme princip vytváření nějakých děr, prořezů, průchodů, aniž bychom používali boolinovské operace. Tak vyberu si ten polygonální objekt hrad a přepnu se do režimu polygonů a vyberu si pravým tlačítkem plane cut X v YZ rovině, vyberu si dva řezy, mám si tady 2 metry rozteč, to bude taková pořádná jako zeď. Tak říznu, samozřejmě Restrict Selection použiju, vyberu výběrem a s klávesou Control použiju funkci Extrude. Tak tady nahoře z vrchu té zdi udělám taky nějaký jakoby cimbuří, když to tak řeknu. Takže použiju Extrude Inner, neboli vytažení uvnitř. A ten vnitřek takhle jako zapustím. Koukneme se na jiný pohledy, kde máme toho referenčního panáčka, aby jsme teda ty proporce měli nějaký jako smysluplný. Takže trošku si to zvětším, aby se tam aby vůči tomu té lidské postavě nebyla teda ta hradba příliš malá. Takže si to tak vyberu a posunu to až tady k té římse. Nesmí se to jako protínat, jo, je potřeba tam nechat malou mezeru. V těch místech já budu chtít teda proříznout nějaký průchod, otvor. Takže zase se přepnu do polygonálního módu, vyberu příslušné protilehlé polygony, respektive nejdřív vyberu takhle jako po obodu. Nastavím loop cut, udělám takhle 2 řezy, mám puštěný restrict to selection a samozřejmě podobně tak říznu i jakoby horní hranu toho otvoru nebo toho průchodu pomocí loop cut. No a teď si vezmu normálně live selection nástroj a vyberu si takhle tyhle 3 polygony, které tvoří, budou tvořit a omažuje. Vznikne mi tam takováhle prázdná jakoby díra a to já budu muset nějak jakoby scelit. Šlo by na to jít asi několika způsoby, ale co si v tomhle tom jakoby teďka chceme ukázat, je nástroj polygonální pero, neboli polygon pen, který je takový multifunkční nástroj pro práci s polygonální topologií a dá se s ním pracovat s polygony, s hranami, s body a
šikovnou věcí je, když vyberu takhle hranu s aplikovaným nebo s aktivovaným tím polygonálním perem a s klávesou kontrol a tažením a přiblížením se nějaké protilehlé hraně, to takhle automaticky spojí a v podstatě zcelí. Trošku je to, musím zpracovat přesně, ale když správně jakoby nasměřuju tam, kam má dojít ten nově vzniklý polygon, tak on mi to tam samo jako se to přiskočí a uscelí se to, což je výborné. Tak aktivovaný bevel nevypadá, že by nějak měl nějakou chybovost. A já můžu ještě tady takhle vybrat tyhle ty rohové horní hrany toho průchodu a pomocí nástroje bevel je můžu zaoblit, čímž získám daleko zajímavější otvaru toho průchodu. Takže takovýhle těle těch různých průchodů se může při modelování hradu, upevnění či nějaké tvrze vyskytnout celá řada a dělá to rozhodně vždycky jako zajímavějším, ačkoliv třeba může být ten průchod slepý, tak tak obohacuje tu různorodost toho modelu. Tak v tuhle chvíli teda si zkusíme udělat zuby toho cimbuří. Jedním teda, jak jsem říkal, způsobem, že to bude natvrdo zakomponováno nebo natvrdo vytvořeno z té polygonální struktury hrad, který máme rozdělanou, a druhý způsob potom bude nějaký jako alternativní, více automatizovaný. Tak, zase v režimu výběru a v režimu polygonu si vyberu tady takhle vršek jedné části toho horního opevnění. A loop cut nám dělá to, že jak je to na jedné straně nakřivo uřízlé, tak nám to dělá takhle jako nerovnost, takže asi použijem nějaký jiný nástroj. Když by to, jsme to chtěli rovně, tak musíme použít něco jiného. Takže použijeme plane cut, který je v podstatě ten, tam definujeme rovinu a řeže to jako natvrdo. Není tam nějaký automatizovaný pomocník pro hledání. Definuju nějaký počet, což je většinou pokus omyl, počet těch řezů a samozřejmě rozteč. No, takže tady si to můžu nějak různě upravit. Tak třeba takhle by to možná nebylo od věci. No a teďka, teď jsem to teda proříz a vyberu si samozřejmě tu skupinu těch dvou polygonů jdu samozřejmě vždycky op jeden, abych mohl vytvořit ty zuby. A kontrol a tahnutím nahoru dělám ty zuby. Výhoda tohohle je to relativně jednoduchý, ale je to tam jakoby v té topologii už jakoby natvrdo. A nemůžu to nějak automatizovat a pokud by ty hrady by bylo rozlehlé, tak to bude docela dost práce s tím. Druhou jakoby alternativní metodou je, že si definuju jeden zub a ten pak následně bych ho nějak natvaroval, jeden zub jakoby toho cimbuří a ten bych následně nějak natvaroval a pak ho budu automatizovaným nástrojem MoGraph rozmisťovat vhodně po tom okraji té horní hradby. Tenhle ten princip se dá
aplikovat na spoustu věcí, jako jsou různé řady sloupů, opěrné zdi, různé ozdobné reliefy, které se opakují. Tak, udělám si teda krychli, tu pojmenuju cimboří. Měním si tu defaultní velikost na nějakých, na zkoušku 300, 300, 300. A možná ještě trošku zvětším. Můžu ho takhle třeba jako předsadit a takhle jako, že tam bude jako vytrčený trošku do prostoru, což vůbec není na škodu. Tak teď ho mám teda dokonalý kvádr a já ho budu chtít udělat nějak jakoby zaoblený a ideálně, aby nebyl úplně jako pravidelný. Buď to bych mohl jednoduše jenom zaoblit hrany pomocí té funkce toho geometrického primitiva, anebo na to použiju Subdivision Surface, což je modifikátor, který v podstatě na základě toho, kolik je v tom modelu hran, tak podle toho zaobluje to těleso. Čím jsou tam těch hran méně a jsou dál od sebe, tím je to zaoblenější, takže když tam v tom kvádru žádné hrany nejsou, tak se udělá takovou homoly, takové vajíčko, ale jak tam začnu přidávat ty segmenty, tak se mi to začne jako hranatět nebo zaoblovat méně a méně. Takže já bych si mohl tam přidávat samozřejmě těch segmentů dle libosti, ale lepší je si to převést na polygonální tvar klávesou C a zase nějakým smyčkovým nástrojem definuju nové hrany poblíž jakoby těch rohů nebo poblíž té fyzického konce toho tělesa. A čím blíže je to právě té fyzické hraně, ta nově vzniklá hrana, tím hranatější je to, nebo tím hranatější se to působí. Výhodu to má, že teda můžu definovat různě zaoblené ty hrany, že to nepůsobí tak uměle, jako když je to zaoblený automaticky. A právě v rámci zapojení, nebo aby to nepůsobilo tak jakoby dokonale, tak zapojím tady tenhle ten modifikátor modrý displacer a vložím ho takhle jako potomka toho subdivision nebo toho zubu cimboří. No a tady v záložce shadingu toho displaceru tady kliknu na tu šipičku a můžu tam do toho definovat nějaký shader, podle kterého se jakoby dělá to ta hrbolatost. A základní nějaký noise, který samozřejmě zase defaultní hodnotě je poměrně hodně devastující vůči tomu tělesu, ale když tam dám nějakou procentuálně nižší hodnotu, nebo co se týče rozměru, tak to můžu udělat jen tak jako decentně. No, takže můžu při nějakém dosažení jako nějakých správné kombinace hodnot to může působit jako prostě erozí poznamenaný kus žuly nebo nějak ručně opracovaný, že to prostě není dokonale bezchybné těleso, ale má to trošku nějakou jakoby patinu nebo není to tak pravidelné. To nastavení toho shaderu noise nebo toho, kterého použijeme pro ten displacer, má celou řadu funkcí. A můžu jakoby ten, dát tam menší měřítko a udělat ten
ten efekt toho jakoby skrabacení může být detailnější, ale závisí to zase pak na počtu polygonů a pokud těch tam moc nemám, tak toho jakoby nemůžu dosáhnout, ale pro tenhle ten náš jakoby účel toho zubu cimbuří, který není tak pravidelný, tak to takhle asi stačí. Tak pojmenuji si to jako zub, ten klonovací objekt, nebo ten teda použiju pro ten klonovací objekt. A využiju tady v záložce MoGraph položku cloner, která slouží pro různé motion jakoby animace, ale dá se použít i pro statické klonování a rozmisťování typu právě zeď nebo nějaká řada nějakých sloupů a podobně. Tak defaultně je kloner nastaven na lineární mod a je tady celá řada dialogů a s tím, že tady v tomhletom místě definuju, jak moc se to posune, ten objekt. Když tam dám takovou nějakou hodnotu, samozřejmě je potřeba si uvědomit, v jakém směru je potřeba to klonování provádět. Takže já si tady definuji nějakou rozteč a no a ještě další věc, že cinema principiálně cokoliv vložím do scény, tak se mi počátek toho vkládá do středu souřadného systému. Takže pro lepší práci je dobré si předefinovat ty osy. No, takže tady pomocí editace os jsem se teďka sladil tak nějak posun toho tělesa. Takže jsem si nastavil ty osy a teď to teda samozřejmě už někam umístím, kam potřebuju. A teď už ovládám důležitou věc a to je počet a definuju prostě, kolik těch objektů chci naklonovat. Výhodou je, že principiálně je tohleto jakoby v modu instancí, takže ten soubor by tam měl být jakoby, co se týče datové náročnosti, jenom jednou a ty jeho klony by měly být jenom jako odkaz na ten mateřský soubor a neměl by tam být jako fyzicky tolikrát jakoby obsažen, což je výpočetně jednodušší. Tak a pak už si ty klonery samozřejmě můžu kopírovat do různých směrů, do kterých potřebuji, aby se mi to nebo kde je potřebu s nimi pracovat. A samozřejmě můžu si takhle zmenšit ten počet a trošku si upravit. Jo, to je rozhodně povolený trošku si upravit ty rozteče, aby to působilo přirozeně. Výhodou tohoto řešení je, že to je poměrně jakoby rychlé a
mám tam tu možnost teda jednak si definovat, jaký počet potřebuju, jo? Takže když budu mít kilometrovou nebo desetimetrovou hradbu, tak je to jedno, protože v podstatě si tam nadefinuju, kolik těch zubů tam má být. A druhá věc je výhoda toho, té výpočetní náročnosti. Může být samozřejmě v rámci tvorby středověkého nějakého objektu potřeba vytvořit nějakou kruhovou věž s kruhovým cimbuřím, což samozřejmě je často možné, nebo často takové, tak ty věže vypadají. A to pak se přepne ten kloner na z lineálního módu na radiální a zase je potřeba si pohrát trošku s těmi parametry, zejména jakoby poloměr a tak dále. No a když už teda máme ten kloner otevřený, tak si ještě můžeme zkusit různé jiné aplikace. A to třeba Grid Array a třeba zajímavý je tady ten Honeycomb. Jakoby to znamená jakoby plástve a pomocí tohohle toho módu lze jednoduše vytvářet v podstatě jakoby různé zdi a různé mozaiky. Jo, velice jednoduše pomocí těch žlutých puntíků můžu definovat ty rozteče, aniž bych musel pracovat s přímo s těmi čísly v tom nastavení toho kloneru. Jo, takže já si můžu dělat takovouhle cihlovou zeď podle toho, jak přesně si to nadefinuji a můžu si pak takhle prodlužovat, zvyšovat. Jo. Vidíte, je to docela jako promyšlený nástroj. Ale samozřejmě nevýhodou je pak, když bych člověk takhle stavěl veškerý zdi z tohohle, tak už tam ta výpočetní náročnost bude jako nezanedbatelná. Ale prostě dá se s tím letím opravdu pracovat jako mocnou věcí. Tohle to je dobré použít ne jakoby na nějaké zdi, které budou vidět jenom z velkých celků, ale pokud tam bude mít někde nějaký průchod a bude na tu zeď záběr zblízka, tak je vhodné to použít, protože tahle ta zeď vypadá lépe než zeď, která bude jenom plochá a bude třeba jako udělaná herbolatě jenom pomocí textury. No a samozřejmě teď je to jako dost pravidelné a já tam ještě můžu v rámci toho MoGraph menu zapojit určité pomocníky a jedním z nich je efektor random. A ten z toho pravidelného kloneru udělá, nebo vnese tam zase nějaký jakoby na šumu založenou nedokonalost, kterou když nastavíme vhodné parametry tomu deformeru, které třeba jsou právě vhodné, když jsou trošku jako decentní, tak s nějakým jako nepatrným působností můžu dosáhnout hezky nepravidelnou, tak jako trošku už erodovanou zeď. Jo, můžu to ještě trošku potočit, můžu tam do toho zapojit i změnu velikosti, že ty cihly budou i třeba drobně každá trošku jinak velká. Jo, takže těch možností, co tam nastavit v rámci toho MoGraphu, je opravdu hodně. Tak, teď si teda ještě ukážeme několik variací na práci s MoGraphem. Jednak to bude zase pomocí tohoto modulu MoGraph vytvoříme takové kamenné zdobení na tu vstupní bránu. A začnu opět krychlí, kterou zase nějakým způsobem zmenším, aby nebyla tak veliká. A budu mít jakoby základ,
řekněme, takového jakoby okraje brány kamenného. Jo, definuji tomu nějakou zase segmentaci. Tak si udělám trošku širší než delší a skopíruju si to a budu mít dva typy kamenů, které budu v tom klonru kombinovat. To je taky jako podstatné říct, že kloner může různým způsobem klonovat objekt po lince, do kružnice, do mřížky, ale těch objektů to, co vložíme do klonu, tak to ono klonuje. Takže pokud tam dáme tři věci, tak on bude kombinovat ty tři věci. Takže když tam dáme do toho výsledného klonu dva kameny, tak se budou kombinovat dva kameny. No a já budu chtít takhle definovat takovou jako trajektorii. Pomocí spliny jsem si udělal takhle takové obrácené U, které kopíruje ten do toho objektu a tady tyhle ty dva horní hranaté body pomocí nástroje chamfer neboli sražení tak je takhle zahublím. No a teď už teda mám cestu a mám dva kameny, takže můžu začít nějak nastavovat objekt cloner. Takže teďka v podstatě ty dva kameny tam můžu vložit. A ten cloner, už bych si to s tím měl poradit, že bude zpracovat s obouma dva najednou. A a když si z lineárního módu přepnu na mod objekt, tak musím definovat v podstatě podél kterého objektu nebo který objekt bude předmětem toho klonování. Takže teď, když tady prostě dám tu křivku jako objekt, který má být zdrojem klonování, tak už to začne něco dělat, ale je potřeba si s tím trošku ještě pohrát. Tak když teďka si to nastavíme na jednom a pak začneme kombinovat dva ty kameny. Teďka vidíme, že je to na konci a na začátku, takže většinou je potřeba vlézt do té křivky a zkusit nějaký jiný typ křivky jako uniform a teď, když tady zvýším počet v tom kloneru, tak mi to začne už jako fungovat. A teď, když tam vložím ten druhý, tak to začne dělat určitou zkusím teda si to skopírovat ještě jednou a jednou ten rozměr změním, jo? Takže mi to udělá takovou nepravidelnou. Nepravidelnou jakoby řadu těch kamenů. Tak a ještě na konci toho je to nedokončené.
Že si můžu, pokud je to všechno, nic není převedu na polygony, takže si tím můžu ještě libovolně měnit parametry těch klonovaných objektů. A můžu samozřejmě pracovat i s tou trajektorií a to tak, že když si vyberu tu splajnu a dám si režim bodů a vyberu ten koncový bod, tak a ho můžu posouvat, aby to bylo takhle kolem dokola toho objektu. No a v této části já teď zbuduju nějaký ten přístřešek, kde následně budu pracovat právě zase s MoGrafem pro tvorbu střechy. Takže udělám si zase pomocí objektu Cube nějaký takový, řekněme, hranol, něco jako trám, když bude mít nějakou vhodnou tloušťku nebo průřez, tak třeba 15 by mohlo stačit. Tak, takhle to přimáčknu k té hradbě. Dám tomu nějaké zaoblení. Tak, ještě to asi můžu udělat větší. No a teďka budu kopírovat tenhle ten trám, řekněme. A ty, které budou stejně dlouhé, tak můžu využívat modifikátor instance, který když mám vybraný nějaký objekt, já v mém případě tak cube, a kliknu takhle na ten zelený modifikátor instance, tak si mi udělá jeho jakoby odkaz na ten soubor, že to není fyzická kopie, ale je to jako datově jenom odkaz a pomocí toho můžu jakoby spořit výpočetní složitost té scény. A samozřejmě, pokud chci, aby to bylo trošku jiné, ten trám třeba tady vepředu toho přístřešku bude nižší, tak to si musím skopírovat jako natvrdo, protože budu měnit jeho vlastnosti. Ale z tohohle toho nižšího můžu zase opětovně vytvořit instanci, protože ten není potřeba kopírovat znova. Tady si udělám takové jako střížku pomocí natočení toho trámu. Zase instancí si to posunu. No, tak samozřejmě, pokud bych chtěl konstrukčně správně vytvořit nějaký jako krovy pro ten přístřešek, tak by tam těch traum mělo víc, ale teďka pro ten účel, že chcem udělat jako si ukázat střechu, tak to asi stačí takto. A uděláme si doškou střechu, nebo střechu vytvořenou z došek a to je takový v podstatě jakoby parkinko. A takže já použiju nějaký 2D tvar, který vytáhnu a
je dobré si teda dát nějaký vhodný pohled, třeba tento, abych viděl takhle jako z nárysu tu konstrukci pro tu střechu. A pomocí vektorového tvaru si udělám jednoduchý objekt, a to takovýhle jakoby obdelník konicky se dolů rozšiřující, což je právě jako tvar té dožky. A tenhle ten tvar pomocí extrud vytáhnu zase v vhodném směru. Ideální je v tomhle případě směr X. Jo, takže mám takovýhle malý drobný objekt. Tohle si ještě můžu upravit velikost těch rohů, aby to bylo. Jo. A můžu udělat trošku jako třeba nepravidelný. No a tohleto těleso dám do kloneru. S tím, že teda začnu tvořit tu střechu. Kloneru v lineárním módu budu chtít zejména jakoby pracovat s tím, aby byly vedle sebe ty tašky. A opět je dobré jakoby nějak dokázat umět pracovat s těmi osami toho objektu. A důležité je, aby samozřejmě řada těch tašek na šířku obsáhla celý ten přístřešek. Tak a když to celé, ten kloner dám do objektu NULL, tak u toho NULLu můžu pracovat s tím, s tou osou a v podstatě se s tím pracuje daleko lépe. Jo, že někdy ta kombinace toho vloženého tělesa versus kloner versus manipulační osy je svízelná, takže když to celé ještě vložím do objektu NULL, tak se s tím pracuje mnohem lépe. Tak a nastavíme tu rozteč těch tašek tak, aby se téměř jako dotýkali, nebo i trošku se dotýkat můžou, protože to zase nebude vidět úplně. Prostě aby nebyli spíš jako daleko od sebe zbytečně. No a teď v podstatě já, pokud tuhle tu řadu těch tašek vložím do dalšího kloneru, tak ji můžu jakoby klonovat ty řady. Takže kombinací v podstatě kloneru 1, který udělá ty tašky na šířku, a kloneru, do který tu řadu vložím a pracuju tam v podstatě s nějakou kombinací posunu Y a X a samozřejmě natočením celého toho kloneru vhodným způsobem vůči těm trámům, řekněme. Jo, tak si to takhle posunu. Tak a teď můžu ještě se vlézt do toho kloneru té řady a přidat si větší počet, aby mi to takhle přesahovalo. Teď si to posunu.
A zase v tomhletom vnějším klonru můžu zase přidávat počet v těch řadách a krásně tím můžu pokrýt celou střechu. Tak neměla by tam být žádná velká fuka, ale zároveň by to nemělo být úplně jako do toho příliš utopené. Ale samozřejmě musí trošku tady být pomoc naproti, když udělám tlustší tu tašku pomocí toho extrude a zároveň to teda zase posunout nahoru. Jo, takže takhle jsem si zastřešil teďka ten přístřešek, no ale co se mi zase nelíbí, je, že to je příliš pravidelný, takže já jdu tady do MoGraph Effectory a Random. A tady si můžu nastavit nějaký nějakou hodnotu. A můžu samozřejmě si tak nakliknout ten kloner i pro ten druhý, nebo použít ten efektor i pro ten druhý kloner. A pak už je to dost jakoby zajímavější. No, většinou je potřeba pracovat tady s těmi parametry daleko menší, protože ten půl metru je hodně. Je to vždycky, takže jako 5 cm tam jsou asi lepší. Lepší hodnoty se tím dají dosáhnout a takže tak to docela jako jednoduše, že tam můžu dát nějakou rotaci. To asi radši ne. Ale takhle jednoduše pomocí decentně nastaveného randomu a teda kombinací dvou klonrů vytvořím poměrně rychle dobře vypadající střechu.